Tak samozřejmě ta regulace se zpřísnila obecně a u bank vidíme vlastně z obecného hlediska mnohem větší nároky na kapitálovou přiměřenost, respektive na kapitálovou sílu a na posuzování vlastně těch produktů, které byly jednou z příčin té krize v roce 2008, je to měřítko taky přísnější vlastně i z pohledu asset managerů nebo vlastně firm, které spravují peníze. Takže poučili jsme se z nějaké chyby, nicméně z nějaké konkrétní chyby. To, že se může vynořit nějaký problém, který ještě nikdy nikdo neviděl, to je vlastně podobné, řekněme, jako v leteckém průmyslu. Když je havárie, tak se vyzkoumá a vylepší se ta jedna konkrétní věc. A to se stalo. A z obecného hlediska se stalo to, že ten finanční systém se zrobustnil vlastně vyššími kapitálovými požadavky na banky. V té souvislosti s těmi možnými novými hrozbami je zajímavá problematika amerických studentských půjček. Dost často se o tom v poslední době mluví, protože je to takový fenomén relativně nový a objem těch půjček poměrně dost výrazně narůstá. Část těch půjček a rostoucí část je problematická. A přestože celkový objem těch půjček i těch nesplácených je zatím neporovnatelně menší, než tomu bylo u hypoték před rokem 2008, tak někteří lidé už upozorňují, že to je jedno z možných rizik, které by mohlo potenciálně narušit stabilitu finančního systému. Jaký je váš názor na tuhle hrozbu, která je teda příkladem toho, o čem jste mluvil, to znamená nějaké nové předtím neexistující hrozby? Mluví se o tom a je fakt, že za posledních 10 let, ačkoliv inflace byla velmi nízká, tak náklady na vzdělání strmě vzrostly, nejenom v Americe, ale tam se mluví i o dvojnásobných nákladech během posledních 10 let. Vzdělávat se všichni chtějí a tím pádem jim opravdu nezbývá většině studentů, než si půjčovat. A roste nám teda objem těch půjček i procento těch problémových půjček, kde je problém teda se splácením. Nicméně rozsah toho problému asi nedosahuje rozsahu toho hypotečního problému před 10 lety.